Jo, na hradiště, když se dám, jo? Ty krávo, vítáme něco za chlup. Jo, my se tlačí vodu, takže nemusíme to, jo? Máme čekatku, jo? Já bych nestal na hodici. Já bych nestal na hodici. Tady bych řekl, že nestojí na hodici. A z druhé strany není. Máme všichni, vole. Právě všichni. Pacha. Tam někam pojede a zůstanou si tady veď. Já pojedu sem. A zůstanu tuhle ve vratech. Ještě? Hele, jsou tam dvě plynové bomby, jedna prý bouchla. To jsem viděl já. Vodu nebo co?